Zdravím vás, moji milí, doufám, že vám je dobře, že jste v pohodě. Tak se podíváme, co čeká bíky v listopadu, takže bíci, o čem pro vás bude listopad 2024, takže bíci, o čem pro vás bude listopad. Karta hvězdy a karta vozů. Bíci. Tohle hvězda má sílu. Nic prostě být pravá. Ukázat prostě tomu světu, kdo jste. Nepředstírat jako nic sobě, jako nelhat si. Být k sobě upřímná a mít víru, že takhle je to správný, jo? Že ta, ona na těch fotkách, ona na těch kartách, někdy tam vidíte nahou ženu, která je ve svý kůži, v té nahotě a vyhovuje jí to. A na základě toho, že jste ve svý kůži, že nic nepředstíráte, že si nic nenalháváte, že se prostě ukazujete tomu světu, kdo jste, tak na základě tohodle se můžete, když tohle uděláte, posunout v tom životě od něčeho dál, posunout se i s tou zátěží. Jo? Přesto tohle může být taky překonání nějaký překážky. I když sebou nesete ještě dost prostě nevyřešených věcí, nebo není možný prostě něco úplně uzavřít, ale můžete si to vzít sebou a vydat se na svoji cestu, že tam je pohyb. Energeticky určitě, jo? Že se budete prostě cítit tak, že můžete něco udělat, že nejste bezmocný, že nejste tak frustrovaný. Je to síla, síla lva. Tady je posun, co se týká v oblasti zábavy dětí, ale i takové radosti prostě ze života. Teď se najdete a půjdete si za něčím a udělá vám to radost. Takže se podíváme dál, lvi na list, teda lvi, bíci na listopad. Takže bíci. Takže 4 pentakle, 8 pohárů. Tohle je zvláštní, protože mi říkáte na jednu stranu, že tady něco nemůžete pustit, ale emocionálně prostě tam nejste už. V minulosti tady něco spadlo, soustředíte se na nový začátek, vaše největší síla je se ale probudit. Probudit v sobě něco, jo? Probudit se. Jiným způsobem, jo? Vy se tady soustředíte na něco praktického, ale ta síla bude v tom, že se na sebe podíváte, na ty své schopnosti, jo? Že to nemusí jít zvenku, že to můžete najít v sobě vevnitř tu sílu
se probudit a pak to okolí na vás bude jinak reagovat. O tom to bude ten listopad. No, tady se budete rozhodovat o něčem v polovině listopadu. Ale spíš se něco představujete, jo? Spíš něco prostě plánujete. Spíš se na něco můžete dělat, dívat z nějaký prostě perspektivy. Jako z toho velbloudího hrbu, když se podíváte, tak ten svět musí být vidět, musíte vidět jinak. Jo? Tady je nějaký jiný, tady je něco o nějakým tom vašem závažím pomyslným v životě nebo závazcích. Co ta duše? To vám říká, podívejte se na své možnosti. Máte jich víc. Možná je nevidíte. Možná vidíte jenom ty, co nejsou pro vás. Na ty své možnosti se měli podívat, vybírat je třeba na základě toho, ty radosti, kterou by vám přinesly. Ten svět okolo vás má takový pocit, že se tady něco děje ve vás, protože nějakým způsobem do něčeho nejdete tak, jako dřív. Hele, další eso, v takovýmhle pár karet mám tady dvě esa, jo. Takže tady něco určitě začne, v listopadu vám něco bude jasný. Koncem listopadu vám bude něco jasný, jo. Tady je ten meč, prostě eso mečů. A vy si řeknete, hele, tady je pravda. Tohle je pravda. Pracovat ty finance, no, tady je prostě, no, tady ten poustevník je velmi šetrnej, co se týká těch financí, jo. Velmi rozumnej, velmi šetrnej. Podíváme v minulosti, ta věž. Desítky, 10 hůlek, 10 mečů. A čekání je. Tady něco nevyšlo, jo? Tady jste přišli na to, že něco prostě nejde. A obrátili jste se k tomu zády, jo? Prostě to nejde, prostě to nevšlo, prostě to spadlo, prostě jako jste přišli na to, že někdo myslí jenom sám na sebe. Že vám s něčím třeba někdo nemůže prostě pomoct, že vás někdo nepodpoří, jo? Že... Tak jste se jako říkali, no dobře, tak já se nejdu touhle cestou, otočím se zády k tomuhle, a co teď přijde? Jo? Něco tu mám, něco jsem prostě dokázala. Tak co dál? Přijde ke mně něco? Otevře se mi nějaká nová cesta? Tohle vím, že mě nepomůže, jo? Tady někdo, kdo je za mnou. To je nějaký vztah prostě, který nebyl, který vám nějakým způsobem ubíral sílu. Vy se snažíte k tomu otočit zády, ale tady v listopadu, začátek listopadu, jsou obavy. Tady jsou nějaké obavy, že nevíte, co kdo udělal. Tady něco je, někdo je tady, se schovává. Tady může být nějaká vodní energie a nebo emoce. Máte v sobě, jako skrýváte v sobě nějaké obavy.
Ono to vypadá na povrchu, že to je všechno v pohodě v tom vašem životě, jo? Ale něco, na čem závisíte, nebo co nechcete pustit, to nepouštíte. Vám přináší obavy, co bude s tím dál, i když vypadáte, že všechno funguje. Vy byste něco chtěli udělat s něčím, co vás emocionálně trápí, pracujete na tom. A to jste vy. A co tahle energie? Tady někdo je, může to být vaše práce, vy byste chtěli být víc, si věřit, mít lepší výsledky. Jako od něčeho odejít, od někoho odejít. Jak to máte udělat? Jak to máte prostě manifestovat? Jak toho máte dosáhnout? Tady se nějakým způsobem jako to vaše vnitřní slunce nesvítí, to vaše vnitřní světlo, jo. Je tady prostě přikrytý tím měsícem, tou tmou, těma obavama. Chcete něco nového, ale ono to nejde. Tak na něco čekáte? Na co čekáte? Tady čekáte, analyzujete, máte pocit prostě, že se musíte víc bránit. Nechcete mi říct přesně, čemu se bráníte. Bráníte se těm obavám. Nedáváte to najevo. Na něco čekáte. Chcete něco nového. Může to být práce, může to být s prací. Tady něco je stabilního. Ale neustále tady někdo na vás tlačí, nebo vás někdo znervózňuje. No, tady jako někdo vám nenechá vás někdo nějak v klidu. Co byste měli udělat? Tady je to probuzení. Vy se probudíte. Tady, jako v té minulosti, už něco tady od dlouho není. Je postavený na pohyblivých píscích, jo. Není to pevný, není to správný. Vy to víte, vy byste se na to měli podívat jinak a odejít od toho. Vykročit prostě do něčeho nového. Ten blázen má svobodu, nemá takovou zodpovědnost. Věří si, že může něco dokázat, věří si, že to může dokázat sám. Nemá takovou zodpovědnost, jo. Že nemá ty obavy. To je něco se zodpovědností a s obavama budete tady taky řešit. Ale co v té polovině listopadu? Vztahy, spřízněná duše, šest pohádů, páže mečů. Tady je ve vašem životě nějaký důležitý vztah. V osobním životě, v pracovním životě. A vy jste velmi máte takovou opatrnou energii, protože jste nejste jistí, jaký zaujmout postoj k tomu člověku. Jestli jste si už prostě neskončilo mezi vámi to pouto, jo? Jestli to tam ještě je nebo není.
kdybyste začali mít pocit, že ten člověk se někam vzdálil energeticky od vás, jo? Já s vás nevidím, že jste ještě dostatečný energií to komunikovat s tím člověkem. Tady jste na někoho s někým spojený, ale to předávání ty energie, ta výměna, ta podpora, tady není, naopak, jo? Vy už jste taková, jako být si takový opatrný, hlavně po té emocionální stránce, jo? Nebo pomoc tomu člověku, nebo jako akceptovat tu pomoc od toho člověka. Co ta duše říká? Ta chce posun. Ta mě vede pryč z té zmatenosti prostě. V podstatě ta duše říká, vyberte si něco, jedno, možnost. Neřešte v tenhle moment, je-li to dobrý nebo špatný, ale prostě jděte, nějaký posun tady v tom životě musí být. Prostě udělejte to. To je ten vůz, ta duše to tady má, jo? Jděte od něčeho pryč prostě. Energeticky rozhodně. Od něčeho, od někoho. Zbavíte se těch obav. Odejde vám ze života něco, co prostě stejně není jako pevný. Uvolní se vám energie. To okolí má pocit, že tady je něco nevyrovnaného v tom vašem životě. Že byste měli udělat to rozhodnutí. Že tady je něco prostě s tím má dát i dál, jo? Že tam může být něco neférovýho. Byste chtěli změnu, to je to slunce, to je ten lev, jo, tady. Vy byste se chtěli cítit jinak, jo? Vy byste chtěli, aby vás někdo viděl. Abyste měli nějakou radost z toho života. Jo? Tady je pomalu deprese prostě z toho. Ale jak to udělat, mi neřeknete. Vy nevíte, jak to udělat? A já si myslím, že víte. Co tady budete dělat v listopadu, jo? To je tady prostě... Dobře, tak se tady probouzíte... 9 pentaklů je hezký. 8 pohárů, to je ono. Tohle je hezký. Tady je nějaké rozhodnutí, že se začnete víc spoléhat na sebe a nenecháte se tak emocionálně ovlivňovat od někoho něčím, anebo že se od toho člověka úplně odpoutáte. Nebo od té práce, že se úplně odpoutáte. Tady je odchod. Ono to nebude hned, já. A to může trvat prostě prosinec ještě. A v lednu by mohlo něco skončit, jo. To by tak časově odpovídalo. Ale začne to teďka v listopadu. Začnete ve vaší hlavě. A ty emoce vám to pomůžou, když se jima necháte vést, to dokončit, jo. Tady byste měli něco udělat rozhodně jinak. Je to o tom, co vás prostě, z čeho máte obavy. Jo, nejít po té stejné cestě, vybrat si jakoukoliv jinou možnost, ale neopakovat stejnou chybu. Ten vztah tady musí být pro vás velmi důležitý, jo? No, neřešte něco stejně, když je to v partnerství, jako v minulém listopadu, jo? Jako v minulosti.
Jestli jste sami, tak si nějakým způsobem uvědomujete, že vás tady někdo prostě ovlivňuje a budete chtít něco začít novýho. Když jste sami, když jste bez vztahu v osobním životě. Tady silná vůle, dvě esa, jo? Do toho dát energii a jít prostě a něco s tím začít dělat, někoho hledat, prostě jít na to rande. Někoho oslovit dokonce, jo? Ta síla tady je na to, energetická. Když to uděláte, tak dostanete nějakou odpověď, jo? Dostanete nějaké pozvání, něco s, někam se dostanete. Práce, finance, nebo co budete dělat. Tady něco hledáte, tady něco prostě dáváte dohromady. Tohle je silná, ale tohle, jo, tohle je nějaké jednání. Je v tom zmatek. Vy to cítíte jinak, než to cítí někdo jiný. Ten někdo jiný prostě má trošku, to manipuluje. Vy se prostě chcete držet nějakého vnitřního řádu. Tady někdo se chce spíš držet toho, co je pro něj dobrý. Nebo pro ně dobrou. Tady se šetřej typy finance, jo. Tady se opravdu šetřej. Vy mi říkáte, proč to prostě je, není jinak. Vy máte tu karmu, dokud neuděláte tohle rozhodnutí, tak se prostě, jo, rozhodnutí v tom něco udělat jinak, než doposouvat v jakýkoliv oblasti vašeho života. Něco prostě, někoho tady jít za tou vaší volností. A půjdete za svou volností, když půjdete směrem k sobě, od někoho, kdo vás nepodporuje, když jako vás drží za ruku. No, to se musíte vnitřně prostě hnout s tím svým přesvědčením. Sobě. No, jinak tady je nějaký konflikt, co se týká prostě financí a, nebo práce, jo, proč tady někdo po vás něco chce, s vámi to tak úplně prostě vnitřně neladí, jo, tak si sevřete a budete jako chtít se držet tím rozumem, ale může vám to přinést do života nějaký stres, jo. To okolí to vidí, že se vám to nelíbí to dělat. A neměli byste. Co vám radí oráklové karty? Ženská energie. No ten vůz je ženská energie. To je rak. To je luna. Potřebovali byste si chránit tu svou ženskou energii. Jo? Potřebovali byste opravdu nenechat k sobě pustit tu energii, která o který víte, cítíte a vnímáte ji, že vám v podstatě nejen, že vám prostě nepomáhá, ale že jako odešla už dávno od vás, jo? Že vás někde opustila, že vás někde nechala. Jo? A tuhle energii byste měli mít sílu odmítnout. Že to kdokoliv, posunout se od ní, jo. Ale je to ta jako ženská intuice, jo. Jsou to ty emoce, které vám tohle říkají. Ne ten rozum, jo, ne ta analýza, ne ta logika, ne ten zajetý zvyk, jo. Ne následování něčí prostě silný osobnosti, která sice může být silná, ale
Vás to dělá slabou. Tak jo, moji milí, děkuji za pozornost, za váš čas a děkuji, že mi posíláte energii, že mi píšete komentáře, odebíráte můj kanál, díváte se na mý videa a doporučujete je i ostatním lidem. Děkuji za vaše objednávky. Dělám výklady soukromé. Hodně jich teďka dělám od na rok 2025, od prosince 2024 do prosince 2025. Ptám se na 4 oblasti a k tomu mi pošlete jakýkoliv 2 otázky, co vás zajímají. Pak dělám hodně výkladů přes WhatsApp, kdy to je jiná energie, vy v podstatě mi nemusíte posílat ty otázky, ale ptáte se během toho výkladu, na co potřebujete vědět, což je úplně jedno. Na co se ptáte, ty karty jsou schopny odpovědět na cokoliv. A podle toho, ale jak vám odpovědi, tak potom vy sami prostě se ptáte dál. Jo? Takže je to víc intenzivní, než třeba videovýklady, na který mě většina lidí posílá otázky. Takže si vyberte výklad, buď se podívejte dole pod video, nebo se podívejte na web, vyberte si výklad. Na tom webu máte úplně všechno. Ceny, kdy ty výklady dostám, fakturační údaje, máte tam i PayPal, máte tam i objednávkový list, ten má asi 4 stránky. A nebo si vyberte výklad a pošlete mi e-mail, kde mi napíšete, chci výklad přes WhatsApp na 1 hodinu do 5 dnů a můžu jenom večer. Nemusíte mi posílat fotky, ale otázky by pomohly. Jo? Můžete platit bankovním převodem nebo přes ten PayPal a do té zprávy pro příjemce mi napište váš e-mail. To je to nejjednodušší prostě, jak si nebo váš kontakt. Váš e-mail a váš kontakt by bylo nejlepší. Já vám potom pošlu zprávu třeba na WhatsApp nebo na Messenger. Když tam na tom Messengeru je to těžký najít, jo, podle toho jména. Jestli jako nemáte nějaký speciální jméno třeba. Nebo na Skype. A nebo mi napište, že prostě chcete hodinový výklad, protože máte víc než 4 otázky. Což je na půl hodinu, ale že jich máte víc, takže hodinový výklad, tady jsou otázky, napište mi tam váš datum narození, i hodina by mi pomohla, fotky by mi pomohly, vaše nebo osob, na který se ptáte. A zase do té zprávy pro příjemce mi dejte ten váš e-mail a já vám do druhého dne odepíšu. Jo? Napíšu vám, že jsem dostala platbu, že vám pošlu výklad tehdy a tehdy na ten e-mail, z kterého mi píšete, takže to nikdo jiný neuvidí. Pak si ten výklad můžete i uložit. A nebo vám napíšu, kdy se můžeme vidět a udělat výklad. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se. Přeju vám pohodový listopad. Naschledanou.